Pomalu, Lonku. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Fuj, fuj. Nech to, fuj. Nazej. Kde je Vlastik? No kde je Vlastik? Tam nešel Vlastik. Kam šel Vlastik? Pojď sem ale jo, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tam jsou velký děti. Tam nemůžeš. No. Pojď ke kočárku, pojď. Zavolej na něj, Lonku. Lonku, kde je Vlastik? Kde?